jsem si našel prý do videa, jenom se teda strál. Tady, já nevím, kde jsem v Sižovicích. Budeme natáčet a umím se rozmlátit na lanovce. Takže zatím čus. Ještě nedatáčí. Jsem demen. Kameraman je on, debil. Moje koula, hoši, to skřípe. Takže, tady to je taková tyč, tady si sednem, že jo? On teď kameraman pro trošku dál. A jedem. A ty poběžíš. Jo, poběžím, jsem v pohodě. Jo, poběžím. Jo. A to je zatím všechno. Ale víš, že to nejde střihnout. To by to nejde střihnout. No to nevadí, hoši. Tady to bylo moje video. Vidíš to? No tak to je všechno. Já vám pak pošlu nějaký ještě video. Zatím čus.